Vaše magnificence, pane rektore, vážený pane děkane, dámy a pánové. Tato slavnostní ceremonie je a navždy bude zapsána v našich životech tučným, možná i otevřeným písmem, dokazuje, že naše úsilí, naše víra ve smysl našeho konání, víra v cestu vedoucí ke zvolenému cíli a podpora našich učitelů a našich blízkých, to vše mělo smysl. Je prospěšné se na okamžik zastavit a položit si základní otázky. Proč jsme to všechno dělali? Proč jsme sledovali FAMU? Proč jsme sledovali stovky filmů velmi rozdílné kvality? Formulovali spoustu námětů a postupů velmi nízké kvality a velmi malé množství námětů a postupů kvality vyšší. Hádali se spolužáky, pomlouvali se navzájem. Proč jsme se snažili obětovat čas, energii a peníze, které nám většinou nepatřily, do projektů ve filmové branži, což je branže známá svou nevalnou pověstí těžníčemu, neschopný navázat monogamní vztah, vysávající státní rozpočet i soukromé firmy a tvořící filmy, na které se nedá koukat. Proč jsme to jen všechno dělali a hlavně hodláme v tom pokračovat? Odpověď nemáme. Můžeme se o ní dohadovat, ale budeme se na ní muset počkat. Někteří se dokonce budou muset smířit s tím, že ji nikdy nepoznají. Otázka, proč jsme to všechno dělali, je totiž otázkou pravdě filozofickou. A nám filozofům se často stává, že v našich dílech klademe filozofické otázky, někteří z nás na ně dokonce překládají i odpovědi. Důvod, proč si to všechno můžeme dovolit, je v tom, že máme obrovské štěstí, jaké se nám dostává podpory od našich blízkých a jaké vzdělání jsme měli možnost získat. Kdybychom se museli opírat o holé přežití, kdyby nebyla tolerována naše arogance ve stavu autorského bloku a naše nevysvětlitelná euforie ve stavu náhlé inspirace, kdybychom neměli podporu v našich rodičích, nekriticky chválících naše marné pokusy o zábavné momenty v našich jinak psychologicky závažných dílech, těžko bychom mohli uvádět naše podivné vize na plátna kin nebo alespoň na obrazovky počítačů. My, čerství absolventi FAMU, jsme vlastně žijícím důkazem skutečnosti, že se nacházíme ve skvělé společnosti, která si může dovolit tolerovat a někdy živit člověka vytvářejícího něco, co se nedá jíst ani pít, nedá se v tom bydlet nebo jezdit, a když se na to podíváte, ne vždy jste rádi, že jste to viděli. Za to vše vám děkujeme.